škola natáčena s babičkou. Ahoj. Tak děti, teď si připravíme češtinu. Já si sem dám sešit. Jsou to neposlušní žáci. Crr. Tak děti, už je hodina. A my se teďka budeme vyučovat. Připravte si sešity a budeme psát. Dneska se naučíme písmenko A. Písmenko A. Opište si ho do sešitu. Ano. A nevykříkujte. Kdo tady zase má kašel? No, Mirka. A kdo to je? Mirka nastydla prej. Tak ať nechodí do školy. Později se koupala. No, tak. A teď jsme u písmenka A. Takže písmenko A, máte ho napsaný v sešitách? Mám. I velké, i malé. Já mám tady jenom velký. Já to malé škrtnu. No. A teď budeme psací. Psací? Je takto? Tak si ho opište do seštu. To je těžké. A prosím vás, je to lehoučky. Máte to obsaný všichni? Ano. Všichni? Ano, ještě Peťa tady píše. Tak dělej. Ona se mu zlomila tuška. Tak mu někdo půjčte, prosím ano, vás. Ano, tady máš Peťo, jenom píš. Blanka mu půjčí tušku, Blanka. Zmrzka! Kdo má zase tady zmrzlinu při hodině? To jsem já nedojedla, Ivanka. Tak to dělej a schovej to. Už to je schované. Někdo půjde k tabuli. Třeba tamhle ty, Eliško. Co mám na ní? Bude paní Čelka zkoušet? Jo, dneska jsem se neučila. Tak, ty nám teďka předvidíš, jak se píše písmenko A. Hezky. Máte tady křídu? Tady máš. No, tak já jdu psát. Dobře, tak. No, celkem si nám to naškrábala. Jo, to takhle se myslím, že to takhle stačí. No. Takže ano, tohle je malé písmenko E. Díky, můžeš si jít sednout. Ach, to jsem ráda, že jsem to udělal. Teď půjde k tabuli Pepík. Pepíku, pojď sem. A co? Dobrý den, a co já tady mám dělat? Psát písmenko A. Máte, paní Čelko, prosím, já jsem neměl křídu. Jistě, mám křídu. Počkej. Tady píš. Tak, paní Čelko, já jdu psát. No ježiši, ty jsi ho ale načmáral. To je hezké A. A prosím tě, je hnusné, jak nějaký, kdyby to Ačko rozžvejkala kráva. Běž si sednout. Hezky. Do lavice. Maminka to řeknu. Ajoj. Tak. A teďka budeme mít pořád to Ačko. Tak, teď mi řekněte někdo nějaké písmenko na Ačko. Někdo si přihlaste, ne, že budete vykřikovat. Ananas. A kdo to je? Kdo to říká? A kde je?
To je holka. To je taky holka. Prosím vás, kde je tady Jirka? To je taky holka. Ano, to je kluk. No, Jirko, tak mi řekni něco. A když se tě zeptám, počkejte. A když se tě zeptám.